Nazdar lidi, tady Nakashi a vítejte u tohohle velice speciálního unboxingu. Tak a jak jste všichni určitě podle názvu poznali, tak dneska se bude jednat o něco velice, ale velice speciálního. Bude to totiž unboxing tohohle nového herního počítače, který mám zapůjčený ve spolupráci s CZC a s ESUBou. Tyhle dvě značky určitě všichni budete dobře znát a pokud ne, tak jenom tak v krátkosti. ESUBA je historicky nejúspěšnější český a slovenský profesionální herní tým, no a CZC je ryze český internetový obchod s počítači a elektronikou. Takže děkuju hrozně moc, no a pojďme se pustit do unboxingu tohohle skvělého počítače. Tak jo, vážení přátelé, máme to rozbalený, no a krom toho nejdůležitějšího, co už vidíte tady, vypadá to jako černá krabička, ale skrývá se v tom mnohem víc, tak v balení bylo ještě pár věcí, a to konkrétně napájecí kabel, samozřejmě budeme potřebovat. Krom napájecího kabelu ještě spousta dalších návodů, kabelů a tak dále, co se vám můžou hodit k tomuhle počítači, a nebo návody a pamflety od komponentů, které jsou v něm. To oceňuju, je to takhle hezky zabalený, takže tohle to se vám bude určitě hodit. No a krom toho ještě jedna poslední věcička, je tam takovejhle malej letáček od CZC, a na kterém je návod, jak vlastně zapojit počítač, což oceňuju, protože je tady krásně přehledně v několika krocích znázorněno, kam co patří, co se kam zapojuje a jak máte tenhle počítač nastavit. Takže, co kdyby jsme se tímhle s tím letákem řídili a společně si tenhle počítač prvně spustili. Tak jo, ale než se pustíme do zapojování, tak určitě vás zajímá, co všechno obsahuje tahle krabička. Nebudu tady vyjmenovávat úplně všechny komponenty, protože kdybych vám měl říkat třeba HDD, SSD, VD, Black, SN750, NVMe, M.2, PCIe, Gen 3, 2280, GB plus chladič, což je mimochodem jeden komponent, tak vám to asi moc neřekne, kromě těch pár, co sedí tamhle vzadu. Ale pojďme si tak nějak ve zkratce říct, co tenhle ten počítač obsahuje, a kompletní parametry potom najdete dole v popisku, který vám určitě dám, jdou do popisku, a tam si můžete nejenom prohlídnout, co je v tom mým, ale kdybyste náhodou chtěli, tak si můžete třeba nakonfigurovat svůj vlastní počítač a hezky se ho tam jako složit. Je to fakt šikovný, doporučuju. Ale tenhle ten počítač se jmenuje PCCZC King GC106E Suba, kdyby náhodou někdo z vás chtěl to samý, co mám já. No a má i9 procesor, velice našlapaný, potom má 32 GB ramky, má 500 GB SSDčko, slušný, 4 giga, teda 4 tera dokonce, to je trošku rozdíl, ale 4 tera paměti, kam se mi vejde strašně moc mých záznamů a tak dále a tak dále. Naprosto oceňuju. No a krom toho ještě je to skoro nejdůležitější, 2080 super grafickou kartu. Takže wow, dobře. Na tomhle tom já teď budu stříhat videa, neuvěřitelný, já si to ani neumím představit, jak tohle to pojede a hlavně jak to pojede se hrama a tak dále. Takže vážení přátelé, na tohle jsem velice nadšenej, jinak je tam spousta dalších komponentů, velice třeba super zdroj, super základní deska a tak dále, ale jak říkám, na to se už můžete kouknout dole v popisku. No a my pojďme teďko podle tohohle z toho letáčku zapnout a zapojit tenhle ten počítač, respektive pojďme postupovat podle kroku, a první krok je připojení monitoru, myši, klávesnice a tak dále. Je to tady krásně znázorněný, takže budeme vědět, co kam patří, takže pojďme to zapojit a hned jsem tady zpátky. Tak jo, vážení přátelé. Čau, jsem tady zpátky, máme to zapojený, no a to je krok číslo 1, takže připojení monitoru, myši, klávesnice a tak dále. Krok číslo 2 je připojení ke zdroji, což samozřejmě taky máme, kabel tam je, a zkontroluju, ještě čudlík zapnout, výborně, teď už nám do toho proudí ta šťáva, teda elektřina, doufám, že šťáva žádná. No a pak si tady můžeme aktivovat Windows, který já už tam mám teda digitálně daný v tom, takže to nemusím dělat, ale kdyby náhodou. No a potom je tady krok číslo 4 a ten mimochodem bych rád vypíchnul, protože jmenuje se hardware připraven. Se softwarem pomůže CZC Startovač. A to je mimochodem věcička, která se mi na CZC líbí, protože oni vytvořili vlastní aplikaci, která se jmenuje právě CZC Startovač, která vám pomůže zapojit všechno tak, jak má být na začátek. Protože tady vám ukázali, jak zapojit vlastně kabely, monitor a tak dále, ale zapojení počítače je nejenom o tom hardwareu, jak tady zmiňují, ale i o softwaru. Čili stáhnout si na začátek to, co budete potřebovat od už internetového prohlížeče až po nějaký antiviry, třeba Steam, Skype a tak dále, co budete chtít. Takže tak. No a oni na to mají takovouhle šikovnou aplikaci. Mimochodem, pojďme si to přečíst. Pořídili jste si od nás super stroj a tak bychom nezůstali jen u doručení počítače a zapojení kabelu. Připravili jsme si pro vás i průvodce různými programy a hrami, se kterými budou vaše začátky s novým zařízením jednodušší a příjemnější. Z aplikace s názvem CZC Startovač se jednoduše dostanete k nejoblíbenějším free programům pro sížení internetu, prohlížení médií a samozřejmě zde můžete začít všechen váš gaming. Mimochodem, zdůrazněno free programům. Nebude vás to stát ani korunu. To je na tomhle tom super. Takže pojďme zapnout počítač a zkusím si to právě nakonfigurovat a nastavit pomocí jejich aplikace a uvidíme, jak to jde. Vážení přátelé, natočil jsem vám i sloupávání téhle folie. No a zrovna u tohohle jednoho záběru, který nemůžu zopakovat, mi nefungoval zvuk. Respektive mi vypadl mikrofon. Víte co? Já vám k němu dám nějakou hezkou hudbu, alespoň to bude vidět a doufám, že to nebudete na mě úplně naštvaný. No a teď, když je folie sloupnutá, pojďme na to nejdůležitější. A to je zapnout počítač. Takže vážení přátelé, slavnostně, wow, poslouchejte. Ano, doslova takhle tichý je. To je neuvěřitelný, já to nechápu tohleto, jak může být něco tak výkonnostně silného, takhle potichý. Ale všechno funguje, všechno běží, všechno se točí, takže pojďme si to nastavit a pustit se do toho. Taky vážení přátelé, máme to spuštěný, projel jsem si takovýto základní nastavení, který trvalo chviličku, no a teď už jsme normálně na ploše a na ploše je tady ikonka s názvem CZC Startovač. Je to tady, nemusel jsem to nikde stahovat, nikde hledat a tak dále, už to tam prostě bylo, takže nás teďko čeká jenom na to kliknout a spustit. Tak jo, vážení přátelé, máme tady na ploše 4 důležité věci. Tahleta není jedna z nich. Microsoft Edge se hodí jenom k tomu, abyste si stáhli jiný prohlížeč. Máme tady potom RGB Fusion, čímž předpokládám, že ovládáte RGBčko v počítači. Naprosto super. GeForce Experience, to je od Nvidia grafické karty. No a potom již zmiňovaný CZC Startovač. No a ještě koš, to je ta čtvrtá poslední důležitá věc. Pojďme si spustit tenhle ten startovač. Což vám otevře takovouhle tabulku. Wow, vítej v aplikaci, která tě provede tvým CZC PC. Nice, dobře, tohle jsme vlastně četli v tom pamfletu. No a teďko tady máte jednotlivé kategorie. Například tady je gaming, tady máme internet, média, hry. OK, dobře. No a tady máte vyloženě Steam, Uplay Origin, GOG Galaxy, Battle.net, Epic Games, Chrome, Firefox, Acrobat Reader, Discord, TeamSpeak, Asset, a potom tady jsou přehrávači jako VLC, K, Lite, Codec Pack, to se vám bude hodit na přehrávání různých videí a tak dále, Winrar na rozbalování zazipovaných věcí, no a potom, kdybyste si chtěli zahrát nějaký hry, tak tady máte třeba World of Tanks, War Thunder, Paladins, Lolko, World of Warships, Gwent, Apex a Fortnite, což jsou jedny z nejhranějších free her, proto tady jsou, protože jsou free. No a jednoduše, pokud to dobře chápu, tak stačí kliknout na Chrome a tady máte, buď můžete navštívit oficiální web, anebo si aplikaci rovnou stáhnout, případně pokud byste tomu nerozuměli, tak tady máte ještě instruktážní video. Což mimochodem pro nás, který tohle dělali už tisíckrát, není úplně nutný, ale dovedu si představit, že méně zdatný počítačový uživatel, který k tomuhle přichází jako slepým houslím, tak pro tenhle ten prvotní začátek, tohleto prvotní nastavení, tohleto velice, ale velice ocení. Tak jo, vážení přátelé, pojďme tohleto vyzkoušet třeba na Steamu, protože to prostě rozhodně každý hráč musí mít. Dáme stáhnout, spustit, ano, povolíme. No a už jedeme tou instalací, takže čeština, jasně, kam se to nainstaluje. A dokončit. No, updateuje se Steam. 3, 2, 1, teď stáhne to update Steamu. No a takhle jednoduše, vážení přátelé, vy si instalujete ty předpřipravené programy. Já si myslím, že naprosto skvělý, teď teda jenom musíme počkat, až se to do updatene a do nainstaluje, ale jinak máme nainstalovaný Steam. Takhle jednoduše to funguje se všema ostatníma, co tady máte. Takže vlastně ten základ máte všechen v jedné aplikaci tady od CZC. Paráda, vážení přátelé. Tak jo, vážení přátelé, krok číslo 4 bychom měli hotovej, máme tam ty základní aplikace a tak dále, co potřebujeme. Já si tam osobně půjdu teď ještě nainstalovat všechno ostatní, co budu potřebovat já, to jest hry, které natáčím, stříhací program, natáčecí program a tak dále. Ale pojďme se vrátit ještě na poslední bod tohohle z toho pamfletu, protože krom toho už můžeme tenhle ten počítač absolutně používat. Krok číslo 5 ale nám tady dává ještě nějaký rady, čemu se vyhnout, na co si dávat pozor a tak dále. Ale obecně musím fakt dát palec nahoru pro CZC, že tohle to přidává ke svým počítačům, protože třeba já, když jsem zapojoval svůj první počítač, tak ani jednu z těchto znalostí jsem neměl, musel jsem zjistit, který kabely kam patří, co jak zapojovat, na co si dávat pozor a tak dále a tak dále. A myslím si, že tohle to ten proces naprosto, ale naprosto zjednodušuje. Takže já se jdu pustit do užívání si nového počítače, na kterém vám určitě něco pořádného zahraju, natočím nebo zastreamuju, aby se na to budete moc těšit. CZCčku a ESUBě velice děkuju za zapůjčení tohohle z toho stroje, který mi snad, nebo určitě, ulehčí práci, a sám jsem zvědavý, jak rychle se na něm bude renderovat video, protože už jenom teďko na počítači třeba půlhodinový video renderu 2 hodiny a to není úplně ideální, tohle by to mělo zvládnout mnohem rychleji, takže tak, no a prostě a jednoduše co k tomu říct, jsem mega nadšený, že tohle to mám a že na tomhle tom teď můžu pracovat. No a kdybyste chtěli něco podobného, tak můžete minimálně mrknout na CZC konfigurátor, kde si můžete buď vybrat nějaký už sestavený počítač, anebo si nakonfigurovat nějaký komponenty do svýho počítače a dokonce si to nechat sestavit, což je naprosto super a potom budete mít takovýhle dělo jako já. Takže vážení přátelé, kdybyste chtěli mrknout na všechno tohleto, odkaz dole v popisku, ale to už bude ode mě všechno, mějte se krásně, díky, že jste dokoukali až do konce tenhle unboxing, no a uvidíme se u dalšího videa nebo na nějakém streamu. Čau čau.